Kdyby nebyl všude kolem tohohle videa nápis a název toho nože, nechal bych vás tipovat, co to je za značku. Já sám bych to neuhodl. Že to je Puma. Zajímavá Puma. Zvláštní Puma. Dokonce se mi to i hodně líbí. Líbí se mi ty rovné linie. A to po trošku uší čepel. Celkem dost bodavě vypadající. Líbí se mi, jak ten nůž pěkně zapadne, jak se zavře v tom zavřeném stavu. Když to všechno zmizí, zbyde jenom ten lehce čouhající flipper, kterým ale v pohodě ten velký nůž otevřete. A má to docela příjemný držení, já mám rád dlouhý rukojeti, jednoduchý. Takže to je hodně sympatický kousek. Celá mě samotného to překvapilo, že v této čínské řadě Pumy se najde takhle jednak netypický pro Pumu zavírák a jednak velice pěkně navržený. Ta čepel má parametry skoro nějakého OTF-ka. Vypadá hodně bodavě.